Tak dobrý večer, strašně to mluví nějak nahlas, tak musím nějak přizpůsobit vzdálenost mikrofonu síle mého hlasu, abych to tady neohlušil. Já vás všechny vítám, jsem velmi rád, že jste se dostavili v hojném počtu. Je to skvělé, je to pro nás premiéra, poprvé z Hubu budeme dnes streamovat a streamujeme, teď nevím, v jakém to mám říkat pořadí, abych někoho neurazil, vemu to geograficky, nejdál je asi Ostrava a Zlín, pak Olomouc, Brno, Hradec Králové. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl, tak všechny zdravím. Nemáme s nima duplexní spojení, ale aspoň takto na dálku. Jsem moc rád, že se k nám připojili. Doufám, že je tam také tak velká návštěva. Tady je doslova natřískáno. A abych nezdržoval, tak myslím, že nemusím představovat Karla Janečka, který byl tak hodný, že se uvolil a udělá ten kick-off a poví nám o tom, jak on sám prošel přes všechna ta stádia vysokoškolského vzdělání, které my v eKlubu propagujeme a vlastně míříme hlavně na ty PhD a jak potom poznal, že to koření života je v biznisu a založil vele úspěšnou firmu, takže prosím vás, sledujte to pozorně. Doufám, že mezi vámi sedí Karlovi následovníci. Takže já bych teda dal do ruky ten drátovej, protože ten bychom pak nechali na dotazy, aby to mohlo, no drát je dlouhej. Tak takhle, a pak jasně, pak to vyměníme. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji za pozvání, je pro mě velkou ctí otevřít vlastně toto vaše setkání a mluvit poprvé na stream, poprvé zde. Já bych ve své zhruba 40-50 minutové prezentaci se pokusil vás třeba namotivovat k tomu, že, nebo inspirovat spíš než namotivovat, inspirovat k tomu, že titul PhD skutečně má smysl a je to dobrá investice do budoucna. Zároveň bych vás něco řekl o tom, co my děláme, co je pro nás důležité pro firmu. Troufnu si říct, že velmi důležité je exaktní vzdělání, což vy jste ti posluchači, kteří tím zabýváte. Velmi důležitá je matematika, ale to je samozřejmě můj subjektivní pohled. Naše činnost společnosti RSJ, která... Tak RSJ bylo vypískáno, tak to zkusím. Trošku míň zesílení. Třeba na ten stream, já si můžu prosit krok od reproduktoru autografově. Aha. Reprodukujete, dobře, tak já se budu snažit pohybovat v úzkém rozmezí intervalu nějaké alespoň 2 metry od reproduktoru. A to zase budu před plátnem. Jo, tak ne. Dobře. Co je společnost RSJ je úspěšná společnost na světových trzích. Možná jste četli, že jsme největší obchodníci na londýnské derivátové burze NYSE LIFE. Dokonce aktuální informace máme, že v prosinci minulého roku jsme byli největší na chicagské Chicago Mercantile Exchange, což je největší derivátová burza na světě. Takže v tomto smyslu já jsem velmi rád, že tomu tak je. Na druhou stranu mě trochu mrzí, že musím přiznat, že pro firmu RSJ pracuji v současné době mnohem méně než dříve. Dokonce dá se říct, že pouze malou menšinu času, ale bohužel taková je realita, takový je vývoj. To, co je jedním z klíčových faktorů, který umožnil náš úspěch, je právě dobře spočítaný risk, dobře spočítané riziko. Protože pokud chcete kvalitně investovat, tak byste měli mít exaktní vzdělání, je výhoda být matematikem, analytikem. A tyto faktory jsou důležité proto, aby jsme našli takzvanou kladnou střední hodnotu, nebyly výnosné investice. Na druhou stranu to je podmínka nutná. Podmínka nutná pro kvalitní investování jsou
dobré investice s výnosem, s kladným výnosem. Není to podmínka postačující nebo respektive další nutná podmínka a pak ještě ty dvě podmínky si troufnu říct, jsou postačující, je právě dobré řízení rizika. Tak RSE už jsme mluvili, algorithmic trading. Algorithmic trading je takový dodatek, formální název firmy RSE AS. Firmu RSE jsem zakládal v roce 1995. V té době mě zajímaly už finanční trhy, zajímaly mě akcie, líbila se mi kuponová privatizace. Tehdy se mi velmi líbila kuponová privatizace a nějak jsem došel k tomu, že by mohlo být, že je žádoucí třeba koupit akcie levně a prodat ji dráž, tak že by na tom člověk mohl vydělat. Jsem to chtěl zkusit. Respektive já jsem sám začal obchodovat s akciemi někdy rok předtím a v roce 1995 jsem se domluvil se zaměstnanci od mého otce, kteří měli firmu, která nic nedělala, udělali jsme obchodníka s cennými papíry. Nicméně je nutno podotknout, že až do roku 2002 firma RSE neznamenala prakticky nic, byl to regionální malý obchodník s cennými papíry s náklady několik tisíc korun měsíčně a podobnými výnosy, takže nedělalo to nic. Firma začala být trochu zajímavá někdy kolem roku 2000, kdy jsme se také spojili s kolegou Liborem Winklerem a začali jsme obchodovat systém, který se dodneska obchoduje a není moc zajímavý systém, takzvaný, nazýváme to FITS, a to není podstatné, systém, který obchoduje s futures na úrokové míry. A tento systém přilákal některé investory a to byl klíčový bod, to byl klíčový zlomový okamžik, kdy v roce 2002 my jsme dosáhli velkého objemu obchodu za jeden měsíc a dostali jsme se do takzvaného velkou obchodního pásma, kdy nám zásadním způsobem klesly poplatky. A poté v okamžiku, kdy nám klesly poplatky, tak nám bylo jasné, že to, co se snažíme dělat, nebo že máme ještě nějakou technologii, máme nízké poplatky a že bychom mohli zkusit dělat takzvaného tvůrce trhu, nebo market makera, o tom se ještě krátce zmíním. A tím tedy začala novodobá historie, takže dá se říct, že od roku 2002 až do dneska už to je teda bude 10 let, tak vlastně vyvíjíme kvalitní modely, matematické modely, kvalitní algoritmy na obchodování na burzách, kdy naše činnost je tvůrce trhu. Jsme ryze českou společností, akcionářů RSE je 10 nebo 11, významní akcionáři jsou asi 4, jsou to všechno fyzické osoby. Což je, řekl bych, nebo podle mého názoru je to velmi dobře. Už například i v současné době z toho důvodu, že nikdo nemůže napadat nějaké divné financování, protože akcionáři jsou fyzické osoby a zároveň si troufnu říci, že děláme dobré jméno České republice, protože, jak jsem říkal, my jsme vlastně největší obchodník v Londýně, v prosinci jsme byli v Chicagu a vlastně v komunitě odborníků, no v těch lidí, kteří se zabývají finančními trhy, tak jsme poměrně známí. A jako většina konkurence nejsou třeba, naše konkurence nejsou banky, to jsou spíš jiné firmy jako typu Getco, tak ale většina z těch firm má prostě různý kapitál od bank a tak dále. Firma, která je vlastně čistě fyzickými osobama a k tomu z České republiky, tak přece není úplně standardem. High frequency algorithmic trading. Když řeknu toto jméno, někteří z vás se možná vybaví nejrůznější články od odborníků, kteří popisují to, jak high frequency algorithmic trading je škodlivé a tak dále. Já se k tomu možná vyjádřím krátce. Dovolte mi na úvod říct, že to, co my děláme, je 100% transparentní a 100% pozitivní obchodování. Není tam ani špetka ničeho negativního, čímž netvrdím, že všechny high frequency algorithmic trading, všechno obchodování tohoto typu je pozitivní. Mimochodem, dneska jsem se bavil s kolegou z Matfisu a ten mi upozornil na to, jednu věc jsem rád, že jsem si to uvědomil před naším setkáním, že high frequency, ten název může být zavádějící.
Co si představujete pod high frequency algorithmic trading? Časté obchodování, přesně tak. Takže algorithmic trading znamená, že jsou tam algoritmy, že obchodují počítače, to je přesná představa. A high frequency znamená časté obchodování. Ale časté obchodování v jakém smyslu? No, dobře, ano, ale je třeba si říct, co to je časté obchodování. Jo? Může to být třeba každou sekundu, my děláme v průměru asi 2,5 obchodu za sekundu. Dneska když šel teda se mnou rozhovor v časopise Esquire, ten teda není o RSE, je to, ale je to populární rozhovor a je to teda o korupci a podobných věcech, kdy můžete si koupit, myslím, že to docela je, jsem tam byl poměrně ostrý. Ale nicméně, proč jsem o to začal? Ale oni tam napsali, že těch obchodů děláme snad 200 za sekundu, nebo něco takového, tak nebo to, což je teda mimo, jako to jsme si nějak nerozuměli s tím panem redaktorem. Ale v každém případě frekvence je vysoká, dva obchody za sekundu je docela dost. No ale důležitý je, co bych teď rád zdůraznil, že to není v žádném případě tak, že vysoká frekvence znamená, že my dáváme spoustu objednávek. Jo, to jsem až do dneška jsem si neuvědomil, že tohle je důležité zdůraznit. My obchodujeme tak, že máme na tom trhu na straně nabídky a poptávky, máme jednu objednávku. A ta objednávka tam je a ta je tam třeba minuty. A buď se obchoduje, těch trhů máme spousta, a ta objednávka na jednom trhu se třeba nemění, občas se změní, občas se část z ní obchoduje. Jo, to vysoká frekvence v našem případě znamená, že my jsme na straně nabídky poptávky a obchodujeme s ostatními subjekty na finančním trhu, řekněme našimi klienty, ale my samozřejmě nevíme, kdo to je, to obchodování anonymní. Takže my sice děláme 2,5 obchodu za sekundu, ale ne kvůli tomu, že bychom pořád dávali nový a nový objednávky. To, jak si asi pochopil jsem, že většina lidí a logicky si tak představí. Takže to je uvedení na pravou míru high frequency algorithmic trading. Můžeme potom podiskutovat o tom, jaký to má smysl a tak dále. Tady 200 000 číslo počet obchodů za den, což teda myslím, že neodpovídá těm 2 za sekundu, možná to má být 100 000, ale prostě v tomhle řádu jsou naše objemy. A tam, kde obchodujeme, teď následující číslo může být překvapivé pro vás. My jsme v Londýně a v Chicagu největší. My se účastníme až 40% obchodů. To je teda ten náš řekněme, nejzajímavější kontrakt, kde obchoduje nejvíc, jsou futures na úroky eura a anglické libry, vlastně anglické libry máme ještě větší procento, takže 40% objemu se zúčastníme. Samozřejmě třeba je dobré říct, že jsou 2 strany obchodu, to znamená celek je 200%, jo? Takže to je 40% z 200%, to jsou 2 strany. A nicméně tak je to hodně velké číslo. Když vemu například euro, to je číslo, který platí pro londýnskou burzu, na Chicago Mercantile Exchange, tam je konkurence vyšší, tam je nejlikvidnější futures kontrakt, možná druhý nejlikvidnější je euro-dollar futures. Euro-dollar futures, pro vaši informaci, jsou futures na úroky amerického dolaru, nikoli směnný kurz. Proč o tom mluvím? Tam náš podíl je třeba v řádu 20%, takže tam je malý. Finanční trh. Co je to finanční trh pro nás? No tak samozřejmě pro uživatele finanční trh je něco, kde se obchoduje s akciemi, obligacemi a tak dále. Finanční trh má smysl v současné společnosti, je to nutná podmínka pro to, aby ekonomika vůbec fungovala, protože my potřebujeme být schopni převádět kapitál, investovat kapitál tam, kde je třeba, z míst, kde je nadbytek kapitál, do míst, kde jsou nápady, kde je nedostatek. Tolik ekonomická teorie, ta je krásná, pravdivá. Bohužel, jak možná víte, posledních několik let se ukázalo, že ta ekonomika ani finanční trhy nefungují moc dobře, ale k tomu se můžeme dostat za chvilku. To je takový ten globální ekonomický pohled. Z našeho pohledu jako obchodníka je finanční trh velmi zajímavá hra. A my hrajeme tuto hru, snažíme se ji hrát co nejlíp, co nejlepší. A
vlastně tu naši hru bych porovnal, kdo znáte Go, původně čínskou, říká se také japonská desková hra Go, tak to je naprosto geniální matematická hra, kdy vy v každý okamžik hledáte ten největší tah. A největší tah může být obranný nebo útočný, může to být strategický tah nebo poziční a tak dále. Prostě v každém okamžiku hledáme největší tah. A to je pro nás právě ten finanční trh, kdy si představme, že my obchodujeme různé kontrakty, máme nejrůznější matematické modely a v každý okamžik se snažíme rozhodnout, co je nejlepší. Zverifikovat, kalibrovat modely, vytvořit nový model, implementovat a tak dále. Pak můžu dotazích zodpovědět zhruba, jak to funguje. No, nám se podařilo získat takovouto kartu. Pro ty z vás, kteří hrají poker, tak třeba se vám to podaří někdy začít získat. My jsme měli to štěstí, že jsme tu kartu získali. No a ta snaha být to, co my se snažíme, jak už jsem řekl, je v každý okamžik být co nejlepší, nejrychlejší a nejefektivnější. To neznamená ovšem nejrychlejší, neznamená, že bychom nemohli být ještě rychlejší, ano, ale je tam jistý kompromis, my chceme být efektivní. Takže v každý okamžik my musíme se rozhodnout, jestli investovat ještě další úsilí na to, abychom ten model o něco vysvětlili, to možná nejrychleji není dobré slovo, nejsprávněji řekněme, abychom ten matematický model ještě o něco vylepšili, anebo jestli už použít model, který není dokonalý, ale potřebujeme z praktických důvodů. Takže je to takové to rozhodování mezi tím, kolik úsilí se ještě vyplatí investovat na marginální vylepšení. Jak už jsem říkal, naše činnost je market maker, neboli tvůrce trhu. Tady nemáme tabuly, ale tak já bych to zkusil jenom graficky zobrazit, nebo rukama. Představte si, že máme stranu poptávky a stranu nabídky. A každý okamžik a vlastně strana poptávky a strana nabídky je možné zadávat za nějaké ceny. Takže například ty ceny můžou být 99, další možná cena je 99,005, další možná cena je 99,01 a tak dále. Takže na tom finančním trhu to, co my se obchoduje diskrétně, můžete obchodovat po diskrétních krocích. No a tvůrce trhu znamená, že v každý okamžik my na straně nabídky nebo nabídky na straně poptávky dáváme takzvané limitní objednávky. Já bych nejradši to trošku nakreslil, ale asi není možnost taky. Takže potom v diskuzi, kdybyste měli dotaz, tak můžeme zajít víc do detailu, jak to vypadá. Takže vlastně ta naše strategie je taková, že si představte, že na straně poptávky máme 3000 lotů cizích, na straně nabídky je 5000 lotů a náš počítač spočítá ziskovost a riziko a připojí se jak na stranu nabídky, tak na stranu poptávky. Proporcionálně třeba naše limitní objednávka, takzvaná kotace, je třeba 30% trhu nebo i víc. Takže to je činnost tvůrce trhu. Ta činnost je velmi užitečná, protože díky našemu obchodování, díky našim počítačům protistrana, klienti mohou přijít a mohou se zobchodovat. Takže my trhu poskytujeme likviditu. Jako doklad toho, jak činnost tvůrce trhu je významná, mohu uvést i to, že burzy nás dokonce platí navíc za to, že jsme tvůrci trhu. Tak třeba v Londýně je to tak, že máme status takzvaného oficiálního tvůrce trhu, official market maker, a za to dostáváme měsíční platby. Ty měsíční platby nejsou to podstatné, není to, na čem bychom vydělávali. Děláme to, řekl bych, i trochu z politických důvodů, z prestižních důvodů, protože s těma burzama máme co nejlepší vztahy. Například, kdyby například nějaký korupční napsal burzám, že jsme zloději a pereme špinavé peníze a tak dále, tak my jsme rádi, že s těma burzama máme velmi dobré vztahy, tak oni asi nebudou takovým nesmyslům věřit, což se dneska děje. Takže dneska se nám vlastně vrací to, že s těma burzama si udržíme opravdu ty nejlepší možné vztahy.
Tvůrce trhu, chtěl jsem říct, že ten tvůrce trhu, tam, kde jsme oficiální tvůrce trhu, tak to je na kontraktech, které jsou méně likvidní. Ano. Ta burza vás samozřejmě neplatí za to, že děláte tvůrce trhu, protože v principu tvůrce trhu znamená, že chcete vydělávat. My to neděláme z charitativních důvodů, takže my chceme koupit levně a prodat dráž. Za to nás ta burza neplatí, ale ta burza nás platí za to, že my to samé, co děláme standardně, děláme i na speciálních méně likvidních kontraktech, které například ta burza chce podpořit. Takže burza přijde s novým produktem a chce, aby ten produkt byl úspěšný. Namotivuje hráče jako my. Děkuju. Já jsem si měl říct předem, jak jsem přišel pozdě, moje chyba. Takže burza vlastně nějakým způsobem namotivuje, zaplatí, dá měsíční paušál subjektům, jako jsme my, za to, že jim právě tvoříme ten trh. Tady si představme, jak to vypadá, to teda nakreslím, když už kolegyně přinesli tabuli. Takže ten trh funguje tak, že zde máme nejrůznější možné ceny. Já budu říkat ceny, používá se slovo ceny, i když za chvilku, já vám krátce vysvětlím, co je futures contract, abyste měli konkrétnější představu. No? Takže první cena je 99,00, druhá cena je 99,005. Můžeme přepsat ještě jednu nulu. No, říká se tomu ceny, ale co to je ve skutečnosti? Jsou to futures, to, co my obchodujeme nejvíc, jsou futures na úroky, například úroky eura. Tak co je 99? Tak to je prostě 1%, jo? 1% úrok. Tady to je 0,995% úrok. No, tak se obchoduje na tom finančním trhu. Důvod prostě to je technicky, to, že se udává 99 místo 1%, to je prostě technická věc, takový industry standard, proč to tak je náhoda. A my obchodujeme futures na úroky, například eura. A futures na úroky, to jsou futures na 3měsíční úroky, ano? Takže já tady napíšu 3měsíční úroky eura. A 3měsíční úroky eura, to jsou 3měsíční, ale tam je důležitá ještě expirace. Tady ještě jedna informace chybí expirace. To znamená, my můžeme například obchodovat tržní úrok v prosinci roku 2020. Ano? Takže my dneska, naše počítače jsou na finančním trhu, který odhaduje 3měsíční úrok na euro v roce 2020. To znamená, že my máme nejrůznější expirace, takže když potom, možná jste viděli někde na fotkách ty monitory, tak na monitoru je vlastně takhle, na obrazovce jsou různé expirace, tak to může vypadat třeba takhle a tak dále. Tak, tady to třeba dneska je únor, takže tady to by mohl být March 2012, June, Sep a tak dále, až tady můžeme mít třeba prosinec, třeba 22. To není v případě eura teda ne, ale v případě euro-dolaru, futures na úroky dolaru se obchoduje až 10 let. Až 10 let dopředu. Takže my máme čtvrtletní expirace. Ano, takže první kontrakt, první, co obchodujeme, jsou 3měsíční úroky, dnešní 3měsíční úrok v březnu roku 2012, pak je dnešní odhad 3měsíčního úroku v červnu 2012 a tak dále, až třeba tržní odhad 3měsíčního úroku v prosinci 2022. Tak to je to, co obchodujeme. Tady ta takzvaná cena nebude už 99, ale bude třeba 97,00. Jo, 3% úrok dneska. Ten minimální spread, minimální rozdíl je v těchto případech 0,005%. Takže zde vidíte, jak ten trh je vlastně efektivní. Že zajistit si úroková rizika je velmi levné na těch burzách. A to, že ten spread je takto malý, to je právě díky tomu, že tam je konkurence, že tam je hodně tvůrců trhu a
ten spread se maximálně snižuje. Když bychom vzali třeba situaci před 15 lety, kdy se neobchodoval elektronicky, tak ty spready byly mnohem větší a bylo mnohem nákladnější zobchodovat pro klienty. Pokud máte nějaký technický dotaz tady k tomu obchodování, tak se možná zeptejte. Tady samozřejmě na konci bude diskuze. Ještě ty příklad, abych uvedl, tak třeba, například může to být tak, že na straně poptávky je kotace 1000 takzvaných lotů. Ano, na straně nabídky 2000, to jsou cizí, a my zakotujeme 500 a zakotujeme 1000. My. Až tak velký kotaci třeba my dáme, třeba o něco míň, ale 50% není výjimka. Jeden ještě jsem vlastně neřekl přesnou definici. Jeden lot je futures contract na 3měsíční úrok na 1 000 000 euro. Ano, takže jeden lot je 1 000 000 euro. To je důležitý. Z toho vyplývají, jestli jste viděli někdy ty objemy obchodu RS je miliarda 10 na 15, tak ono to trochu vyplývá z toho, že to je takzvaná nominální hodnota. Takže ekonomicky to nemá až takový význam, protože ekonomicky se bavíme o 3měsíční úroku na 1 000 000 euro. Pokud úrok se změní o ten jeden takzvaný minimální tick, o 0,005%, tak si můžete spočítat, že tento spread, cena spreadu, je 12,5 euro. No? Takže minimální spread na jeden lot je 12,5 euro. Denní volatilita je, řekněme, 10-15 ticků, to znamená, že může způsobovat denní ztrátu nebo zisk v řádu 120 nebo 200 euro. Ano, takže 200 euro je vlastně ekonomický význam toho jednoho lotu. Přičemž nominální hodnota, protože je to je úrok na milion euro. Skutečná ekonomická volatilita je 200 euro. Takže tady už plyne diskrepance, co to je nominální hodnota versus reálná ekonomická hodnota. Nicméně, když vydělíme ten milion, když vydělíme 1000, tak pak už dostáváme smysluplná čísla. Já jsem dokonce si počítal, pokud byste vzali ty naše objemy obchodu a vydělali to řádově 100, tak dostaneme smysluplná čísla, které by obchodovaly objemu akcí. Takže pořád, i když to teda vydělíme 100, tak z 10 na 15 dostaneme 10 na 13, nebo víc jak 10 na 12, tak naše objemy obchodu, kdybyste je chtěli brát jako z pohledu objemu na akciovém trhu, tak jsou v řádu 10 na 12, což je pořád hodně. Ale souvisí to s tím, že jsme právě tvůrci trhu. Možná ještě řeknu o tom high frequency. No, high frequency algorithmic trading pro nás znamená, že my tady kotujeme těch 500 lotů a prostě tady sedíme a ty modely pořád vyhodnocují, jestli ta limitní objednávka je zisková nebo nikoliv. A vlastně ta vysoká frekvence znamená, že pořád chodí obchody za stranu poptávky, nabídky. 1 lot, 2 loty, 5 lotů, spousta lidí obchoduje. To znamená, my máme ty třeba 2 obchody za sekundu přes všechny trhy. Jo? Ale není to tak, že bychom měnili objednávky nebo házeli tam pořád nové objednávky. To je to, co se třeba vyčítá algoritmickým obchodováním. To jsou různé techniky typu spoofing a tak. Svítí zeleně nebo červeně ze spoda? Nesvítí jak. Tak, vy jste mi chtěl na ten drátový, tak tady přeci jenom jsem na drátový. Halo? Ano. Halo? Ano, výborně. Tak. Tak já se budu víc stát na místě, když je to jdu. Tak. Teď jsem zapomněl, kde jsem skončil. No, to nevadí. Tak Jo, ano. Já jsem vlastně vrátil jsem se k tomu, co může být vyčítáno high frequency algorithmic trading. To jsou nejrůznější techniky, jak manipulovat trhy. Děje se jich víc, ale možná k tomu mám ještě pár slajdů. Mohu poprosit teda
Já jsem to povolil a přitah, což je elektrikáři dělají v případě, že ty baterky nefungují. A ono to je vynikající. Děkuju. Rozhodují milisekundy. No, já jsem mluvil o rychlosti. Rychlost je důležitá v našem případě, ale není až kriticky důležitá. Ano? Co je kriticky důležitý pro nás business, je chytrost našich modelů. Rychlost je důležitá v tom smyslu, že nesmíme být moc pomalí. V našem případě 5 milisekund už je měřitelné, 10 milisekund to už, kdyby jsme byli o 10 milisekund pomalejší, tak už jako je to citlivé v našem biznise. Na druhou stranu, ale pokud sledujete třeba, jak se obchoduje na akciových trzích nebo nějaké články, tak byste mohli vidět, že spousta subjektů inzeruje, že zrychluje o mikrosekundy, desítky, stovky mikrosekund. Desítky mikrosekund mohou mít význam na akciových trzích. Na akciových trzích, kde máte spoustu burz a jsou hráči, kteří se snaží dělat takzvané arbitráže. Nejjednodušší možné arbitráže, kdy na jednom trhu koupíte levně a na druhém prodáte tu samou akci dráž. To už se moc neděje, ale ty arbitráže tam mohou být. V našem případě je situace taková, že ty naše futures kontrakty, které obchodujeme, tak jsou vždycky v principu, není to úplně pravda, ale v principu je pravda to, že jsou pouze na jedné burze. To znamená, úroky na euro jsou v Londýně, úroky na americký dolar jsou v Chicagu a tak dále. To znamená, není tam ta nejjednodušší arbitráž, takže nemusí tam být ta rychlost úplně tak kritická. Na druhou stranu nesmíme být moc pomalí. Když se něco děje, tak ty počítače musí umět prostě rychle reagovat. No, naše obchodování je plně transparentní a já bych slovo transparentnost já přímo miluju v současné době, takže transparentnost, a teď se to ale... Jo, funguje. Tak to bylo... Jsem říkal, že slovo transparentnost miluju, tak jsem to zmáčkl a se to vyplo. Tak je to, jsem hluboce přesvědčen o tom, že prostě slovo transparentnost je klíčové slovo ve všem, v jakékoliv činnosti. Finanční trhy, možná si krátce něco řekneme o finanční krizi. Způsobený, nebo vůbec celá finanční krize v principu byla způsobena, nebo velmi napomohla netransparentnost. Netransparentnost obchodu na finančních trzích. Obchodování derivátů napomohlo finanční krizi, ale nikoliv to, co zde popisuju. To je obchodování derivátů na burzách, kdy vy přesně víte, co se obchoduje, přesně se můžete podívat, kolik čeho se zobchoduje, burza ví, kdo zobchodovat. To je plně transparentní. Co je třeba netransparentní obchodování, jsou různé fintičky, různé smlouvičky, třeba v případě světových finančních trhů mezi bankami a finančními institucemi, kdy se nějakým způsobem přenáší rizika z jednoho místa na druhé, ideálním případě v úvozovkách, které ideálním případě pro dotyčné subjekty nikdo přesně neví, jaké to riziko je. A to je to, co obrovským způsobem napomohlo finanční krizi, která začala již v roce 2007. Mimochodem 2007, my jsme to poznali na finančních trzích, ačkoliv do širšího podvědomí se to pozná v roce 2008, tak my jsme třeba v začátku finanční krize hodně prodělali. To byl velký zásah, pak už naše modely byly přizpůsobeny. Takže naprostá transparentnost, jsem přesvědčen o tom, že tato transparentnost musí být ve všem. I ve veřejných zakázkách a podobných věcech, kdy prostě je naprostý nesmysl, naprostá lež, když někdo mluví o jakémsi obchodní tajemství v případě veřejné instituce. Nesmysl. Jo? Takže transparentnost ve všem pomáhá, pomůže a transparentnost znamená, že vlastně ten svět je férový, že není nikdo, kdo by měl nějaké extra výhody. V našem případě tomu tak skutečně je. To, co děláme my, můžete teoreticky vydělat taky. Ano, ale problém je samozřejmě těch 10 let vývoje, ty nemáme a my vám samozřejmě naše know-how vám neprozradíme, ty naše matematické modely. Ale v případě, kdybyste najednou se stal zázrak a někdo vám ty modely všechny dal, tak byste v principu, měli byste nějaký počáteční kapitál, tak byste mohli jít na ty burzy, zažádat si o členství a dělat to sami, co my.
Neexistuje nic, co my bychom měli navíc oproti komukoliv jinému. A to je věc, o kterou rád říkám, protože vlastně náš úspěch byl umožněn tím, že alespoň v tomto smyslu, alespoň na těch burzách, tam, kde je to transparentní obchodování, tak ta světová ekonomika byla v tomto smyslu férová. To znamená, mohlo to být tak, že přišlo pár kluků z České republiky a rozhodlo se zkusit něco na burze a nikdo jim to nezakázal, než by to nikdo nezakázal, ani neměli žádnou nevýhodu. Prostě se o to postarali a byli na tom stejně jako všichni ostatní. No a potom, když na tom byli stejně jako všichni ostatní, tak ten nejlepší může být úspěšný. Tak a zde je teda prasátko, které se rozbilo, prasátko se rozbilo, jak už jsem řekl, na světových finančních trzích. V roce 2007 to začalo, pokračovalo v roce 2008 a nevyhrabali jsme se z toho do dneška a já se obávám, že se z toho nevyhrabem. Pokud obávám se, že z těch ekonomické situace, která dneska je ve světě, tak se nevyhrabem bez nějakých zásadních společenských změn, ale to je na jiné povídání. Tak, co bylo krátce pohovořím o finanční krizi, už jsem na ní narazil několikrát a já o ní mluvím v tomto kontextu právě kvůli tomu, protože vím, že lidé, kteří třeba nemají informace detailní, tak si myslí, že třeba to naše obchodování má něco co dělat s finanční krizí. Ano, takže má to s ní dělat třeba to, že to naše obchodování pomáhá zmírňovat dopady finanční krize, světové finanční krize. Co bylo primární příčinou? Tak primární příčinou v Americe byl žití na dluh. To bylo to, že prostě lidem se cpali, nutili hypotéky za co nejlevnější úrok, nutili se jim dluhy, takže v podstatě americká ekonomika, já to vím z první ruky, protože jsem v té době žil, i když jsem nebyl Američan, tak jsem si nemohl brát půjčky, ani jsem to nechtěl zkoušet, ale ta ekonomika primárně fungovala tak, že různé instituce spaly lidem půjčky, aby se zadlužovali, že to splatí později. To znamená, vy jste neměli nic vyděláno, dostal jste půjčku na Vánoce a to jste mohl utratit, ale splácej Bůh ví kdy. Ještě horší to bylo s hypotékama, kde to bylo dokonce tak, že hypotéky se spaly lidem, u kterých bylo jasný, že je nesplatí. Vlastně lidem teď neměli se spaly hypotéky. Totálně absurdní věc. Ta iracionalita zatím byla taková, že vlastně různí ti nabídci hypoték, makléři přesvědčovali lidi, ať si půjčí peníze, koupí si dům a že ten dům rozhodně poroste na hodnotě. Takže i když nebudou nic vydělávat, i když nebudou pracovat, tak vlastně vydělají na tom, že mají dům. To je prostě strašný, že? A to, že to vůbec takhle mohlo selhat a fungovat, no souviselo s tím, že ty makléři, možná některý měli by mít ty mozky, ale často z nich jim to bylo jedno. Jim bylo úplně jedno, jestli ten klient to splatí nebo ne. Oni prostě potřebovali maximalizovat své bonusy. Tak to začalo od té nejnižší úrovně, takže to byla vlastně taková korupce, ekonomická korupce těch makléřů. Pokračovalo to dál. Ty produkty, ty hypotéky se skládaly do nejrůznějších tranší, dělaly se na to deriváty a zde se dostáváme ke slovu deriváty, negativní deriváty, netransparentní produkty, které od těch vlastně Freddie Mac a těch burzovních, makléřských domů se přesouvaly k investičním bankám. Investiční banky z toho dělaly různé koše, a prodávali to dám. Prodávali to třeba i fondům, nejrůznějším třeba i penzijní fond a tak dále. Zadělávalo se na obrovský problém a to je právě to, jak napomohli v uvozovkách, negativní slova smyslu, napomohli netransparentní deriváty k tomu, aby ta bublina se zůstala tak obrovská. Nebýt netransparentních derivátů, OTC, over the counter derivátů, tak by prostě ty dluhy se tak dlouho nedaly asi schovat. Jo, tady se prostě dluhy přecházely z jedné strany přes investiční banky po fondy a tak dále. A pořád každý věřil tomu, že na tom vydělá. Dokonce ani si to nemyslím. Spousta lidí nebyla pitomých. Oni věděli, že to nikam nejde. Existovaly fondy, které už poměrně dlouho říkali, že to je systém, který má krachovat a který shortoval ty hypotéky. Potom třeba jeden z těch fondů na tom vydělal hodně, když se to opravdu stalo. To, že inteligentní lidé chápali, že tady něco fishy,
něco smrdí, tak ale stejně proti tomu nic neudělali, souvisí potom s morálním hazardem. Ano, a to je ten jeden z největších problémů. A definujeme si morální hazard, já zadefinuji v poměrně širším kontextu, protože někdo může říct, že to, co říkám, je agency cost, ale je to oboje, řekněme. No tak morální hazard je něco, kdy fyzická osoba za účelem maximalizace svého profitu hraje hazard s cizími penězmi. A teď příklad, takže já jakožto, ale nějaký ředitel nějaké větší investiční banky, vidí, že tady jsou produkty, které jsou divný, netransparentní a riskantní a neměl by s nimi nic dělat. Takže on má jednu možnost, říct to a vyhnout se tomu. No jo, ale potom ho obviní, on nebude mít své bonusy, není pružný, není dostatečně dobrý investor a tak dále. Tak to je jedna možnost, která moc nepřichází v úvahu, takže slušní lidé odejdou. Ano, lotři, korupčníci, ty tam zůstanou, no a ty udělají to, že si opravdu tu riskantní hru zahrajou. Oni třeba ví, že to je špatně, ale co oni mají, oni nemají co ztratit, čo? Buď to s vysokou pravděpodobností ta jejich spekulace vyjde a oni vydělají o několik procent víc oproti standardu, řekněme bezriziková úroková míra je 5%, oni vydělají 7 nebo 8% s vysokou pravděpodobností a na základě toho, že vydělají 3% navíc, dostanou své bonusy. Se zbylou pravděpodobností, která je malá, která je třeba jenom 3% nebo 5%, ale přijde krach a prodělají všechno. To znamená, tady z matematického hlediska to rozdělení, to pravděpodobnostní rozdělení obrovsky sešikmené, anglicky skewed. S malou pravděpodobností krach, s vysokou pravděpodobností malý extra zisk. A to je přesně to, co nahrává právě morálnímu hazardu. Kdy člověk, který chce, nebo ten manažer chce dosáhnout malého extra zisku s vysokou pravděpodobností a mít své bonusy. S malou pravděpodobností přijde krach, on přijde o práci a to už neřeší. Ano? Takže to je obrovský problém. Jo, mě stačí bojovat s českými korupčníky, takže já se nechci pouštět do celé Evropské unie, ale řekněme, že morální hazard určitě není doména pouze České republiky. Na druhou stranu je potřeba ale říct, že to, jak je u nás vlastně morální hazard, což je speciální případ korupce, jak je u nás až skoro legální a veřejný, tak to je naprosto ojedinělé. To teda jako třeba v té Americe, to, co způsobilo finanční krizi, dluh a tak dále, tak to byl morální a za netransparentní věci, ale ty aspoň byly legální a hlavně to lidi vůbec nechápali. Takže pokud by v roce, bylo to složitý, pokud by v roce 2007 někdo prezident třeba americký nebo někdo chytrý, tak to dobře, tak někdo chytrý. Takže pokud by někdo s vlivem a chytrý tu situaci zanalyzoval a vysvětlil, tak já jsem přesvědčen o tom, že ty lidé by našli sílu a prostě volali by po zodpovědnosti svoje volené zástupce a chtěli by to změnit už v té době. Ve světě standardně to funguje tak, že špatnosti, které se dějí, nejsou moc vidět a když už se o nich teda ví, tak většinou se aspoň jdou řešit, na rozdíl od nás. To je ten, řekl bych, jeden takových jemných rozdílů. Tak to, co se stalo, krátce jsem řekl o finanční krizi, co byly příčiny. Následky jsou takové, že se přijaly opatření, jak to standardně je ve světě. Opatření jsou taková, že půlka z nich má smysl a půlka z nich smysl nemá. Půlka z nich je politické proklamace, populismus a tak dále. To, co třeba má smysl, je příklad Dodd-Frank Act, což je již dlouhodobá věc. Konkrétně bych zmínil třeba takzvané Volckerovo pravidlo. Co to znamená? Volckerovo pravidlo zakazuje významným finančním institucím, bankám obchodovat na svůj účet. Jakou to má logiku? No tu logiku to právě má v tom, že když je instituce takzvaná too big to fail, velká banka, tak problém je, že ta banka nebo stát
nemůže nechat zkrachovat velké banky, nebo dobře, nechá zkrachovat Lehman a je z toho obrovský průšvih, jo? Další už nechat zkrachovat nemůže. To znamená, v principu my nemůžeme nechat, nebo Spojené státy nemůžou nechat, nebo Evropa taky ne, nemůžou nechat zkrachovat velké banky, protože tím by se položil prostě oběh peněz a položila by se ekonomika. Tak to je jedna věc, takže tam je jistota pro toho manažera, že se nenechá zkrachovat. No ale zároveň tím pádem, jakmile tady je nějaká jistota tohoto typu, tak to okamžitě znamená, že to nahrává morálnímu hazardu, protože ta instituce může prostě hazardovat a v případě může extrémně riskovat, excesivně riskovat a v případě neúspěchu to platí, akcionář je ještě dobrá varianta, ale v nejhorším případě daňový poplatník. To je to, co se stalo v Americe i v Evropě. Prostě ty náklady všeho, vůbec evropské politiky jsou teda obrovské. Jo? Takže to je pravidlo, které má smysl, které se opět nějakým způsobem obchází a nedodržuje. Na druhou stranu, ale oproti tomu, co určitě nemá smysl, je omezovat privátní obchodování, primátní braní rizika. Pokud máme privátní subjekt, který jde do rizika a klidně třeba excesivně, ale v případě svého proděku to platí prostě sám, nebodne to nikdo jiný, tak to je prostě jeho riziko. My nemusíme bránit nikomu, aby pokud se ať klidně prodělá svoje peníze. Ale je špatně, pokud umožníme nějaké instituci, která nemůže zkrachovat, aby prodělávala peníze. To je prostě špatně, protože pak to platíme my, všichni daňoví poplatníci. To je špatně. Pak jsou další opatření, které mají smysl. Circuit breakers, to je třeba opatření, když začíná se propadat akciový trh, takže obchodování se na nějaký moment zastaví. To jsou opatření, které prostě určitě jsou rozumná. V tomto smyslu můžeme potom v diskuzi krátce pohovořit o tom, co byl flash crash. Na posledním přednášce jsem se dozvěděl, že to bylo 5. května, už si nepamatoval přesně, 5. května před 2 roky, tak to je třeba něco, mimochodem, když nastal flash crash, můžeme o tom diskutovat víc, ale to bylo třeba něco, co se svádělo nejprve na algoritmické obchodování. Nakonec se ukázalo, že to je úplně naopak, že flash crash byl způsoben jedním subjektem, takzvaný buy side, to znamená tím, který nedělá algoritmické obchodování, že prostě zadal obrovskou objednávku a ten subjekt byl tak mimo, že si neuvědomil, že ten trh je nestabilní a málo likvidní a tím způsobil problém. No ale abych uvedl, se možná měl uvést na začátku, takový to populistické opatření, které podle mého názoru nedává vůbec žádný smysl, tak to je třeba daň z finančních transakcí. Ano, možná se četli, Sarkozy vehementně obhajoval, něco se mu asi podaří prosadit. Na druhou stranu Francouzi jsou tak možná pragmatičtí, že to, co prosadí, je stejně jenom nějaký kompromis, který nemá praktický význam. Jo. Ale Tobinova daň, mimochodem, Osobně vím a zapomněl se od žáka pana Tobina, mě vypadlo jméno, že sám pan Tobin, když byl starší, tak došel k tomu, že jeho daň dobře není. Takže ačkoliv je Tobinova daň, tak pan Tobin byl nakonec sám proti tomu. Tak co má smysl zdaňovat? Smysl zdaňovat má určitě negativní externality. Alkohol, cigarety, něco, co ničí životní prostředí, to je určitě správně zdaňovat, protože prostě pokud někdo vydává spodiny, tak někdo jiný to odnáší, tak je potřeba to nějakým způsobem ohodnotit, ocenit. Naproti tomu existují i pozitivní externality. Ano. Pozitivní externality by dokonce mohlo mít nebo mělo smysl dotovat. Problém ale je, že jakmile se něco dotuje, tak se to hodně často zneužije. Takže na tu opačnou stranu musíme být hodně opatrní. Ale rozhodně má smysl zdaňovat negativní externality. V našem případě já bych udělal to, že bych sebral všechny peníze korupčíků a bylo by vyřešeno. Takže to byla 100% daň a mělo by se vyřešeno, vymalováno. A hned bychom na tom byli ekonomicky mnohem líp. Co ale nemá smysl zdaňovat, je věci, které jsou užitečné a například transparentní finanční transakce. A zdůrazňuji transparentní, užitečné jsou, protože ty se nedělají jen tak pro nic za nic. To není jen tak pro srandu. Jo, takže to smysl má. A pokud by se v Evropě skutečně zavedla daň z finanční transakcí, tak jak to
opravdu z finanční transakce, tak jak si to představovali, nebo respektive ještě jinak. Pan Tobin si tu daň představoval tak, že se zdaňuje převod peněz. Tam nějaká logika byla v tom, že když někam přicházejí peníze, od někud odcházejí peníze, to je špatně. To, co dneska se snaží Evropská, nebo Sarkozy a jiní, co se snaží, je zdanit každý obchod, třeba akciový obchod, když si koupíte akci, že zaplatíte daň. Pokud by něco takové, mimochodem, ten jejich návrh v první verzi byl tak absurdní, bylo vidět, že oni vůbec nechápou, o čem mluví, že například my s naším obchodováním, kdyby se to mělo podle jejich návrhu zdaňovat, tak bychom zaplatili, tuším, vyšlo to na 600 milionů euro měsíčně. By bylo do daní, takže to je zase, že oni nechápali, co jsou futures, jo? To ne, že by to třeba chtěli, ale oni to prostě nechápali. V každém případě, pokud by si něco takového mělo zavést v Evropě, tak první, co se stane, že samozřejmě všechny obchody půjdou do Ameriky nebo do Asie. Jo, takže to je úplně nesmyslná věc a uvidíme, jak to budeme pokračovat dál. Nám jako RSC by to mimochodem ani až tolik nevadilo, protože my samozřejmě, nám je jedno, jestli obchodem v Londýně nebo v Asii, ale bylo by to špatný pro tu Evropu, kdyby se to stalo, protože Evropa by přišla o zdroje. Tak, to je, pokud není teď nějaký rychlý dotaz k tomu vynatí daní třeba, nebo tak prosím. Ano. No, já jsem říkal, že jsem pochopil, že si nechci zdepřátelit všechno dohromady, ale jako můj komentář vašem dotazu je ano. Nevím, co k tomu dodat, no prostě. Je to absurdní, no. Bohužel on už je toho hodně pozdě a to je prostě politika, to je populismus a hledajte za tom, je to zatím prostě všechno negativní, no, bohužel. Tak teď bych krátce řekl, ano, prosím. No tak alkohol, to je pravda, tak dobře, tak já zase, alkohol samozřejmě může být pozitivní, pokud si někdo dá skleničku vína, tak to je určitě dobře, to asi třeba taky dám, i když já osobně jinak alkohol prakticky nepiju, ale čem je negativní? No, negativní v tom, že pokud prostě člověk propadne alkoholu, tak je jednak zhloupne a tak dále, ničí si zdraví a ostatní za ně musí platit, že jo? Jako pokud je někdo notorický alkoholik, tak ostatní za ně musí platit. To je ten hlavní důvod. Proto je to negativní externalita. Jo, ne kvůli, pokud by systém byl takový, že každý je zodpovědný sám za sebe a postará se o sebe, což není reálný předpoklad, kdyby to tak bylo, tak samozřejmě je to jedno. Jo? Tak klíčové faktory úspěchu RS je špičkové vzdělání, to určitě platí a to je to, co vás mohu inspirovat, že to má smysl. Naši analytici, většina z nich, matematici, tuším všichni, jsou buď to držitelé titulu PhD nebo ve studiu, nebo doktory. Znalost matematiky, ale nemusí to samozřejmě v jiných oborech, nejenom matematiky, hlavně schopnost rigorózně myslet, analyticky myslet, schopnost udělat i ten matematický důkaz, který vám třeba připadá zbytečný. Ano, ale dělat matematický důkaz není o tom se naučit naspamět postup důkazu, ale dělat matematický důkaz je o tom pochopit ten princip té věty a co je zatím. Takže to je prostě naprosto klíčové. Pouze ten, kdo tomu předmětu rozumí do hloubky, intuitivně, tak je potom schopen dělat aplikace. To je můj názor teda. Další klíčovou faktorem úspěchu pro nás je flexibilita. Jsme velmi flexibilní. Já vám radši svoji flexibilitu ukazovat teď nebudu, protože mám vyhřezlou plotínku. Jo. Takže,
ale jinak bych vám ukázal samozřejmě. Tak máme dokonce už, jsme na to flexibilní, že jsme nově přijali matematičky. Naše dvě nové analytičky jsou matematičky a není to jedna z nich, ale... Nulová byrokracie opravdu u nás neexistuje. To samozřejmě souvisí s tím, že jsme firma, která má 53 zaměstnanců, nejsme instituce s 500 zaměstnanců, to je pochopitelné. Ano, ale i tak, když se koukneme když se podíváme na státní instituce, no tak to je tragédie, že jo, je zbytečné komentovat, ale i když se koukneme na soukromé firmy, velké firmy, tak často nefungují efektivně. Ta byrokracie je často obrovská. Outsourcing činností. My se vlastně snažíme, aby naši zaměstnanci tam byli kvůli těm klíčovým činnostem, které dělají. To znamená, že pokud možno všechny služby se snažíme outsourcovat. To je nejjednodušší. Já v tomto kontextu rád uvádím, že nemáme žádného právníka jako zaměstnance. Mohu to ještě říkat, teď budeme jednoho přijímat, takže za chvilku už to nebude pravda, ale zatím ještě pořád nemáme ani právníka. Všechny právní služby outsourcujeme. Teď naposled bych řekl to, co je úplně možná nejklíčovější pro úspěch našeho biznesu. Ano, jsou to špičkoví odborníci, matematici, analytici, ale to podle mého názoru ojedinělé, co nám umožňuje dosáhnout toho úspěchu, je to, že my jsme schopni budovat mosty. Ano? A jsme schopni budovat mosty ze vzdáleného břehu, což je, tohle tuším Los Angeles, ne? San Francisco, děkuji, já si tyhle dvě města pletu. Takže ze vzdáleného břehu, což je svět teorie, teoretické matematiky, nebo chcete-li fyziky, čehokoliv, ke břehu tady zde, což je reálný svět. Takže my jsme schopni, naši odborníci jsou schopni svoje znalosti umět aplikovat na tom reálném světě. Vidět, jak ten svět funguje, ten finanční svět, a zapsat to do matematického modelu. Samozřejmě ne přesně, to nemůže jít, ale přibližně. Ano? A to je schopnost, která extrémně chybí. Nedávno jsem to zrovna řešil taky s jedním kolegou matematika. To chybí nejen v oblasti finanční trhu, ale úplně obecně. Prostě existuje extrémní množství znalostí, teoretických znalostí, a nejenom matematice, ale i technických znalostí, které jsou na papíře, které jsou v dokumentech a které se vůbec nevyužívají. A přitom spousta z nich, kdyby nějaký člověk našel odvahu a implementoval, tak bude úspěšný biznesu. A to je možná to, pokud bych řekl jednu věc pro vás jako pro budoucí inteligenci, pro studenty, pro techniky, pokud chcete být úspěšní, pokud chcete vydělat hodně peněz, a ten svět teda ještě bude fungovat, to je samozřejmě otázka, já doufám, že ano. Měli bychom se o to maximálně snažit, aby to tady neskrachovalo. Tak pokud to teda bude fungovat, budete úspěšní, tak zkuste najít třeba nějaké znalosti, které existují a které vůbec nejsou implementovány v praxi. Jo? Zkuste se podívat na nějaký problém, třeba výrobní nebo jakýkoliv, třeba chemický, fyzikální a tak dále, tak zkuste se na něj podívat z jiného úhlu pohledu a zkusit se najít řešení, která už třeba existují a která nejsou aplikovaná. Mně v tomto smyslu hodně pomohlo, extrémně pomohlo, a je to příklad, který už jsem říkal vícekrát, možná jste to teda slyšeli, nikoliv setkání, ale mě pomohla v tomto kontextu odpolední party v Pittsburghu, kde se s přáteli, s doktorandy, kteří dělali PhD na Carnegie University, a naši přátelé byli Rumuni, těch bylo nejvíc, hodně Rumunů jsou chytří matematici. No a když jsem se dostal do diskuze s kolegou, s kamarádem, se špičkovým matematikem, dneska profesor, byl v tom, vypadlo,
University of Vancouver, ale teď je myslím někde jinde. Špičkový matematik, který zná teorie lokálních martingalů, zná to mnohem líp než já, lepší matematik než já. No nicméně ten člověk si myslel, byl schopen, ačkoliv studovat teorie pravděpodobnosti, tak si byl schopen a přesvědčil mě o tom, že lze vydělávat peníze tím, že budete měnit sázecí strategie. Ano, máte hru s nulovou střední hodnotou a pouze na základě různých sázek, že můžete systematicky vydělávat. To, co se prodává na internetu pořád, záruční strategie, jak vyhrát v kasínu, tak to je prostě pro mě bylo naprosto fascinující. On v principu si myslel, že dublovací strategií, že sadíte korunu, když vyhrajete, zbalíte si zisk a jdete domů, když prohrajete, sadíte 2 koruny, když zase sadíte 4 a tak dále. Jo? Takže v principu takováto zjednodušená strategie, něco v tom smyslu se dá vydělat peníze. A to je prostě tak naprostý nesmysl, který já chápu, že tomu mohou věřit lidé, kteří nemají technické vzdělání. Ale jak si něco takové může myslet špičkový matematik, který zná teorii lokální martingalu, protože vlastně ta manipulace, to zmatení vychází potom z takzvaného lokálního martingalu, kdy je pravda, že když budete moct do nekonečna dublovat sázky, tak jednou musíte vyhrát, to je pravda. Jo, ale problém je v tom, že abyste tohle mohli dělat, tak byste museli mít neomezený kapitál. Takže teoreticky nekonečný kapitál, to už nemá smysl. Mít neomezený kapitál na to, abyste viděli 1 korunu, to nemá smysl, že jo. Takže prostě to je o tom z teorie lokálních martingalů se dá matematicky dokázat, že to nejde. No a přesto ten člověk měl v jedné půlce mozku špičkový teoretik matematik a v druhé na ten reálný svět vůbec se dovedl pohlídnout z toho analytického hlediska. To je právě to, co mě šokovalo. Tak já teď, co je důležité? Tak důležité v našem světě dneska je technika, technologie, to je extrémně důležité. Samozřejmě ještě důležitější než kvalitní technologie a prosperita. Vlastně důležitá je prosperita a úplně nejdůležitější k tomu, aby jsme dosáhli prosperity, aby jsme mohli používat kvalitní technologie a něco vytvářet, je prostě se slušně chovat. Jo, to je to nejdůležitější, slušně se chovat, ale to je zase na jinou přednášku. Pokud bude zájem, můžeme o tom také prodiskutovat. Já rád zdůraznuju v tomto kontextu, a dneska to říkám asi po 3. nebo možná po 5. důležitost technologií, kdy u nás v České republice se stalo problémem to, že se začalo vlastně před 20 lety, v čem jsme byli velmi silní, byly technické obory. Matematika, tam jsme byli dobří, a ne matematici, ale vůbec jako technické obory u nás byly na velmi kvalitní úrovni, světové úrovni. To se bohužel zásadním způsobem zhoršuje. Dneska jedině Univerzita Karlova je v první 500 univerzit. A to není na ně, myslím, že to je 300 něco, takže to není nic tak úžasného, a to je jenom jedna. A to je prostě obrovský problém. Je prostě dobré nesnažit se všechno mít co nejlevnější a nejlehčím možným způsobem. Znamená získat titul doktora práv tím, že zaplatím na Plzeňské fakultě, to je prostě tragédie. Jo? A toto zacházíme do extrému, ale prostě ty technické obory, já bych v tomto kontextu chtěl říct, že technické obory, pokud je nějaká budoucnost pro lidi jako celek, tak pro nás, tak jsou to právě technické obory, rigorózní myšlení a takové schopnosti. Tím nechci podceňovat v žádném případě umění. Já teď vlastně jsem došel, umění je samozřejmě extrémně důležité a tak dále, ale řekl bych, že u nás se příliš zdůrazňuje takové netechnické vzdělání se příliš zdůrazňuje u nás, takhle bych to řekl. No, tak například. No, to je smutné se tím určitě vychloubat. Jo? Taková základní věc jako finanční gramotnost, o tom se mluví, no to je nutnost, to by měla být nutnost na základní škole, to už teda není vysokoškolské vzdělání, ale třeba finanční gramotnost je nutná, aby potom prostě lidé nebyli naivní a nenechali se zmanipulovat nějakými lotry
do dluhu a tak dále. Nebo vlastně dneska, možná nevíte, dneska to funguje standardně tak, že když se nějakému lotorovi znelíbí někdo, tak prostě na něj pošle exekutora. Dostane do dluhu a to nebudu otvírat další. Tak a no, co je nejdůležitější? Nejdůležitější ze všeho je samozřejmě matematika. Tak děkuji za pozornost a pokud bude zájem, já můžu samozřejmě říct něco k těm dalším činnostem. Takže já bych především chtěl poděkovat a pak bych chtěl otevřít diskusi. A protože máme posluchače, kterým streamujeme, tak bych poprosil Líbu, kdyby sledovala Aha, ano, tak budeme se snažit teď dát dotazující mikrofon, tak aby to bylo slyšet i v dalších místech. A pokud vy z vás, kteří mě teď slyšíte, budete mít nějaký dotaz, prosím vás, použijte Facebook nebo Twitter a budeme se snažit Karlovi dotaz interpretovat. Takže kdo, prosím vás, první zvedne ruku, dostane mikrofon. A je to zde. Dobrý den, já mám takový přízemní dotaz. Mě by zajímalo, jak vlastně to děláte jako na hardwareové úrovni, jestli ty počítače máte u těch burz, jak silný ty počítače vlastně máte, jestli si třeba pronajímáte nějaký cloudy, nebo to děláte na vlastním hardwareu, protože jestliže musíte takhle rychlý, tak to asi nebude úplně jednoduchý. Ano. Funguje to tak, že máme všechno to... Je to slyšet? Halo? Jo, ano. Blíž, jo. Je to tak, že všechno to obchodování je náš software, náš in-house software, to jsme si naprogramovali. To obchodování probíhá tak, že zde je Praha jako centrum zeměkoule. No a pak jsou nějaké, jak se to řekne, periferie, děkuju. Periferie jako například Chicago, nebo taky Londýn, Frankfurt. A taky New York. Jo, děkuju. Ano. Takže centrum zeměkoule Praha, periferie Chicago, Londýn, Frankfurt, New York. V těchto menších městech existují právě ty burzy, o kterých se bavíme, takže například v Chicagu je to Chicago Mercantile Exchange, což možná jste četli, vlastně nejstarší burzy byly CBOT, Chicago Board of Trade, a Chicago Mercantile Exchange vznikly tuším v 18. století právě na obchodování těchto produktů. Před několika lety, jsou to 2-3 roky, to skončilo tak, že CME sežral ten zbytek. To znamená vlastně tu 200letou, 300letou soutěž vyhrálo Chicago Mercantile Exchange. CBOT je už součástí CME. V Londýně je LIFE, NYSE LIFE, je součást NYSE, také derivátová burza. Ve Frankfurtu je Eurex. A v New Yorku je pobočka NYSE LIFE US, takže zde je konkurence Chicaga také podobná. No a to naše obchodování funguje tak, že ty burzy mají své takzvaný host, centrální počítač, a většinou třeba i budově burzy nebo kousek vedle, to už není podstatné, je možné si zakoupit takzvané colocation. Teď nevím, jestli je 1 nebo 2, je tam 1, myslím. Colocation. Colocation znamená, že si koupíte místo, řekněme budově burzy, a tam umístíte svoje počítače. A tím pádem není latence. Ten počítač, tím, že jsme členové burz, tak třeba
významný nejdůležitější v Chicagu a v Londýně, tak naše počítače mají colocation. V Chicagu máme, tuším, 10 nebo možná 12 serverů. Jeden server, byl také dotaz, to jsou prostě multiprocesorové mašiny, přesný specifikace nevím, že máme HPčka. A není to úplně podstatné. Jsou to dostatečně rychlé mašiny, ale klíčové je to, že jsou colocation, že jsou přímo napojeny na burzovní host. Ano, podobně to v těch ostatních. To znamená, že tady není žádné zpoždění, ty počítače jsou spolu spojeni malinko kapacitními linkama, a to z toho důvodu, že jedna z věcí, které děláme, třeba takzvané korelační obchodování, to znamená, když se mění úroky na americký dolar, tak je tam korelace s úroky na euro. Tady ty počítače jsou spojeny napřímo, ale co je klíčové, že zde máme spojení na Prahu. A spojení na Prahu je vysokokapacitními linkami a zde v Praze máme, já jsem to zase nespočítal, ale bude to tak řádově 40 monitorů ve 3 řadách a ten sledují v každý okamžik několik lidí. Tím říkáme tradeři. I když nejsou to u nás trader, neznamená, že aktivně obchoduje. Jsou to lidi, kteří dozírají ty systémy, kontrolují, co se děje na finančních trzích a tak dále. Velmi důležitá činnost. Takže zde třeba mezi Prahou a taky velmi zajímavý dotaz může být, jestli to není nevýhoda být v Praze. No, není, protože sice mezi Prahou a Chicagem je 200 milisekund round trip zpoždění a 200 milisekund je hodně. Jenže tady obchodují naše počítače bez zpoždění a to zpoždění 200 milisekund je pro ty lidi, ale reakční doba člověka stejně není milisekund, takže to je úplně jedno. Jo, takže tady, že máme zpoždění 200 milisekund oproti nikomu, kde je přímo v Chicagu, nám v principu nevadí. Takže tak to funguje a takhle je ta síť spojena. Prosím vás mikrofon, aby bylo slyšet. Už se řídím. Děkuji. Já bych měl dotaz, právě vy jste tady zmiňoval, jakým způsobem nebo jaké druhy příkazů do trhu zadáváte. Vy jste tady zmínil, že zadáváte limitní pokyny, zadáváte ještě nějaké jiné příkazy? Děkuji. Děkuji za dotaz. Ano, tak většina našeho obchodování, poměrně velká většina našeho obchodování vyplývá z toho, že děláme toho tvůrce trhu, to znamená, my tady naši objednávkou čekáme a obchodujeme se. To jsou limitní objednávky. Děláme i aktivní obchody, ano. To znamená, pokud naše systémy vyhodnotí, že třeba správná, tady je nějaký trh, tak já to možná nakreslím ještě sem. Takže představme si, že tady je takhle 100 lotů cizí kotace, tady je třeba 1000 lotů, tak my obvykle tady budeme kotovat na straně nabídky, můžeme kotovat i na straně poptávky, ale taky se může stát, že na základě některých našich matematických modelů, na základě například korelační obchodování, my usoudíme, že ta správná cena nemá být tady, ale má být tady. A v ten okamžik provedeme aktivní obchod a uděláme prodej těch 100 lotů. Ano, to je jedna motivace. Další motivace může být taky taková, že máme velké riziko. A to už souvisí s tím řízením rizika. Ano, tam jsem nechodil do detailu. To řízení rizika je extrémně složité, protože vy v každý okamžik musíte hodnotit ziskovost té kotace a rizikovost té kotace. Takže naše modely například vyhodnotí to, že máme velké riziko a vyplatí se nám zaplatit náklad a zobchodovat těch 100 lotů. I když je to třeba nákladný. A nebo říkám, dokonce můžeme usoudit, že cena je pod bidem, takzvaně, nebo pod bidem, že to je ziskový obchod, a nebo my si můžeme myslet, že ta cena je sice tady, ale máme velké riziko a s obchodem stejně. Takže děláme i aktivní obchody. Ještě mi dovolte říct té technice obchodování, to jsem možná opomněl, proč je to složitý. Tak jak jsem to namaloval, tak to vypadá možná, můj čistý papír. Takže máme takhle trh. No a tady řekněme 1000 lotů na bidu, 2000 na ofru. Rozumný odhad by bylo, že tady je nějaká teoretická cena. Ano. A
Ono by to vypadalo jednoduše, že prostě jsme na straně nabídky poptávky a obchodujeme tam a zpátky a vyděláváme. No, tak to skutečně je, pokud chodí malé obchody. V čem je problém? Problém je v tom, že my můžeme mít tady na straně nabídky, třeba tady zakotvení 1000 lotů my, a pokud nastane obrovský obchod, pokud nastane obchod od celkové výše třeba 3000 lotů, my zobchodujeme všechno, zobchodujeme 1000 lotů, tak jednak to je samozřejmě poměrně vysoké riziko, to je to řízení rizika, ale hlavně, pokud nastane takhle velký obchod, tak je to s obrovskou pravděpodobností někdo, kdo ví, co dělá a ta cena, ten trh se posune. No, takže ten trh se posune a my proděláme. To znamená, pokud zobchodujeme všechno, celou naši kotaci, celou naši limitní objednávku, tak s obrovskou pravděpodobností proděláme a proděláme na velkém objemu. A pokud chodí malý obchody, na těch sice vyděláme ping, to jsou ty obchody, hodně obchodů za sekundu, a na těch vyděláváme sice, může to být dost, tady to, jak jsem říkal, je 12,5 eura, tak my třeba vyděláváme půlku, ale jenom na malém objemu. A ztráty jsou velké. Takže z tohoto hlediska ty modely hodnotí ziskovost, té kotace, to, co jsem právě popsal, tomu se říká odborně adverse selection bias. Podmíně na tom, že jste se zobchodoval, tak je to může být nevýhodné, když je to velký obchod. Takže naše modely hodnotí tu ziskovost a zároveň hodnotí ty rizika teda. Děkuji. Další dotaz? Dobrý. Ja by som sa chcel spýtať, na základe čoho viete, že ten váš model je úspešný, alebo že by nemohol byť úspešnejší? No. Tak vím to na základě úspěšné realizace za posledních 10 let. Ale jinak nezastírám, teda měli jsme opravdu v roce 2004 se stalo, že jsme prodělali, tehdy jsme měli ještě, my jsme začali prakticky od nuly. Nějaký peníze jsme měli vydělaný drobný, já jsem měl něco z Blackjacku vydělaný a tak dále. Začali jsme prakticky od nuly, v roce 2004, to jsme ještě neměli moc peněz, tak jsme prodělali prakticky všechno. Jsme téměř zkrachovali v jeden okamžik, byla to kombinace velké smůly a matematické chyby, ne teda mojí naštěstí, ale byla to hrubá chyba a naštěstí v té době se naše teda investor do ten kapitál doplnil. Jo, ale, takže ty rizika byly v roce 2007, při začátku finanční krize jsme prodělali taky opravdu hodně, více jak 50% veškerého kapitálu. Ty rizika tam jsou. Nicméně v celkovém součtu jsme úspěšní a to bych řekl, že je doklad toho, že ty naše modely jsou správně, ale jinak, kdybych měl jít do detailu, jak ty modely ověřujeme, kalibrujeme, tak to jsou prostě matematické metody. My máme z těch burz, jak tam byly ty burzy, jsem zobrazoval, tak my máme přesný tick by tick data. My jsme členové burzy, náš počítač je napojen na burzovní počítač, takže my víme přesně, co se děje. To je to transparentní obchodování. Víme přesně, jak se zobchodovalo, no a potom, když máme model, tak ten model, který musí mít logiku, není to tak, že bychom zkoušeli příliš umělou inteligenci podobné věci, je to tak, že ty modely prostě mají svoji vnitřní logiku a robustnost, no a potom ten model kalibrujeme z dat. No, používáme teda různé přístupy, včetně neparametrických metod a tak dále. Ale je to teda kalibrace z dat, no a na základě těch dat my jsme schopni vyhodnotit správnost toho modelu, robustnost a tak dále. Tak prosil bych další dotaz. Teď nevím, jak tam rychle dojít. Dobrý den, já bych měl dotaz. Vy jste mluvil o špičkovém vzdělání a o tom, jak je důležitý, aby lidi vytvářeli nějaké hodnoty. A myslíte si, že je správný, když třeba i v Americe spousta jako chytrých matematiků jde obchodovat na burzu, že to skutečně vytváří nějakou jinou než virtuální hodnotu? No tak, děkuji za dotaz. Netvrdím, že ten svět funguje naprosto efektivně, to rozhodně ne, dokonce funguje velmi neefektivně. Co se týče vašeho dotazu, ale já jsem se tady snažil nadestřít, že to, co my děláme, rozhodně hodnotu má. Je to poskytování likvidity. Já asi s váma částečně bych si souhlasil v tom, že prostě ta motivace prachu je obrovská. To znamená, že obrovské množství chytrých lidí se věnuje třeba obchodování
A už to je teda obrovská konkurence a souhlasím s tím, že určitě ve spoustě případů by bylo globálně efektivnější, aby se věnoval něčemu jinému, to je jasné. Na druhé straně ale každý má svobodnou volbu pro to, co dělá. Jo? Takže pokud to už ta diskuze by byla velmi bohatá, velmi dlouhá. Já mám nějakou představu, jak by společnost mohla fungovat efektivně a jedna z těch představ je, že určitě je nutný, aby ve společnosti nebylo žádné strádání, to je prostě nesmysl. Jo? Takže pokud každý má jistou minimální životní úroveň, tak pak ať si každý vybere to, co ho naplňuje. Jo? A to, co vy říkáte, v podstatě je argument, že ta finanční motivace je tak velká, že to přitahuje lidi, ačkoliv pro ně jejich životní náplň by mohla být lepší a něco jiného. A to je asi pravda. Jo? A to souvisí s tím, že ta společnost prostě nefunguje správně. Pokud já mám představu, jak by společnost mohla fungovat efektivně, tak pak by se toto nedělo. Například ti schopní, inteligentní místo toho, aby šli soutěžit na finanční trh, no tak by mohli třeba něco vymyslet, třeba aplikaci nějaké technologie do reality. Technologie, která se zná a která se neaplikovala, ačkoliv to pomůže. No a pokud to je to, co jsem se vám snažil i říct, ačkoliv teda já jsem z toho finančního světa. Mimochodem dneska já se zabývám jinýma věcma, už jsem to vlastně říkal. Takže částečně ano, souhlasím s váma, ale to, že s váma částečně souhlasí, v žádném případě neimplikuje, že ten finanční trh je špatný a že by se měl zakázat. Spíš to implikuje to, co víme všichni, že prostě to společenské zřízení nefunguje správně a efektivně, ale lze to udělat mnohem líp. OK, děkuji. Já bych chtěl současně poprosit ještě naše kolegy, kteří nás poslouchají přes internet, protože rád bych tady přednesl nějaký dotaz odjinud než z Prahy, ale zatím určitě to nebude vlivem spojení, jsme dotaz nedostali. Takže já bych prosil jeden z posledních dotazů tady odsud. Pak potom bude ještě tady u nás v Praze příležitost, protože bude nějaké malé pohoštění, abyste mohli udělat nějaký networking a seznámit se s kolegy, takže pak případně bychom mohli ještě prodiskutovat, ale teď prosím vás, neříkám kolik, ale jeden z posledních dotazů. Prosím. Tak mě by zajímal ten software, jako předpokládám, že je to napsaný v C-čku, ale zajímalo by mě, tak čekalo to, ale doufám, že vy to potvrdíte nebo vyvrátíte. A potom by mě zajímalo, jak často se mění ty algoritmy a jak se to testuje. Dobře. Tak překvapím vás, původní verze softwaru, vzhledem k tomu, že my jsme to dělali, tak jsme byli matematici, analytici a neprimárně programátoři, takže původní verze až do roku 2005-2006 byla v Delphi. Pak jsme přešli, což chápu váš pohled, říkám, my jsme nebyli primárně úplně nejprimárnější technici, pak se přešlo, že nám kolega přešlo se na C#. Už je trochu lepší, ale ještě pořád to není úplně ono, vidím na vaší reakce. A to bylo až v roce tuším 2007. Dneska je to tak, že drtivá většina je C#, ale některé kritické věci se dělají C++. Jo? Takže přešlo se, dokonvergovali jsme k tomu C. A jenom tím dokumentuji to, třeba výhoda C# je ta, že ano, není to úplně to nejrychlejší, ale zase ten vývoj je efektivní a dynamičtější, je to bezpečnější, méně bugů a tak dále. Takže prostě, a jak jsem říkal, pro nás není úplně to nejkritičtější být ten nejrychlejší. Ačkoliv milisekunda je malý čas, ale kdyby jsme chtěli hrotit úplně ten čas, tak bychom se dostávali na ty desítky mikrosekund a to my úplně nutně nepotřebujeme. A ještě další testování. No, co se týče těch modelů, tak to je vývoj, ale to není tak, že bychom prostě byl model, který se zahodil a přišel nový. Jo, to je pořád vlastně ten samý model, který se vylepšuje, kalibruje a tak dále. Občas se třeba přidá nová feature a nový parametry, takže je to, v tomto smyslu je to stabilní. Určitě to není tak, že bychom pořád dělali něco nového. Nebo jako děláme nové věci, ale jsou to jako dodatky, vylepšení k těm starým. Máme vlastně seznam věcí, které tušíme, že by se daly vylepšit a pracujeme na tom. Tak mám tady jeden dotaz z regionu, ale já ho teda budu interpretovat přesně tak, jak je to tam napsáno. Možná, že mi pomůžete s porozuměním. Je tam napsáno, kolika procentní finanční páku používáte? Jo, já asi rozumím dotazu. No, ten dotaz,
Tady není úplně jednoduchá odpověď a ten dotaz není úplně správně. Jo? Ona totiž vůbec ten pojem páka je potřeba nějakým způsobem zadefinovat. No a pokud obchodujeme s akciema, koupíme akci za 100 korun, respektive koupíme akcie, máme 10 000 korun a půjčíme si 10 000 a koupíme akcie za 20 000 korun, tak máme 100% páku, to je pravda. V případě, tak to lze zadefinovat, v případě futures kontraktu, to, co my obchodujeme, deriváty, futures, tak ta páka není vůbec ani jasná, co to je. Já vám mohu říct jednu věc, kde by se to možná nějakým způsobem dalo z toho odvodit, a to je marginy. Samozřejmě zástava. No. To naše obchodování, které děláme, k tomu potřebujeme kapitál. Futures kontrakty jsou v principu sázky. To znamená čistě teoreticky, vy byste nemuseli mít žádný peníze a uzavírat si futures kontrakty s protistranou. To by byla, řekněme, bychom mohli zadefinovat jako nekonečná páka. Jo? Ale prakticky je to tak, že vy musíte dát takzvanou zástavu. A zástava je například v případě jednoho kontraktu Euribor, tak ten margin zástava je řádově 1000 euro, nebo 1100 euro. To znamená, abyste drželi jeden lot, tak potřebujete 1100 euro. No a držení jednoho lotu vám dává tu denní riziko v řádu třeba 200 euro, takže pohyby nahoru 200 euro. S kapitálem, takže s investovaným kapitálem 1000 euro, vy máte denní volatilitu plus minus 150 euro třeba. Takže na základě toho si můžete nějakým způsobem, no a teď, když koupíme třeba akci, tak akcie může mít roční volatilitu 30%, denní volatilita je teda děleno 20, denní volatilita je třeba 1,5% u akcie, jo, takže když si koupíte, kdybyste si koupili akcie za 1000 euro, tak denní volatilita je 15 euro, nebo 20 euro. Naše volatilita s investicí 100 euro je, teda s investicí 1000 euro je 100 euro, nebo 150 euro, tak v tomto smyslu, když bychom to takhle přepočítali a vzali jsme nějakou akci, relativně málo volatilní akci, tak ta páka by mohla být třeba 1:5. Ale říkám, ta definice není přesná. Pokud vezmeme hodně volatilní akci, tak třeba hodně volatilní akcie může mít roční volatilitu třeba 100%, vlastně 30% index volatilní akcie může mít klidně 200% roční volatilitu, tak 200 nebo 100 děleno odmostinou z 260 je 15, takže to máme 6, takže nějakých 6-7% může být denní volatilita, když koupíte akci. To znamená, když za 1000 korun, za 1000 euro koupíte akci, tak volatilita je 70 euro. My máme volatilitu, řekněme, 150 euro, tak v tomto smyslu, kdybychom to nějak chtěli zadefinovat, tak bych možná řekl, že používáme 100% páku. Nicméně ale, to zase taky není úplně pravda, protože to je páka na ty marginy, na ty zástavy. Náš celkový kapitál je mnohem vyšší. My máme nějaké marginy, ale celkový bankrot, celkový kapitál je mnohonásobně vyšší, než to, co my musíme platit na marginy. No, takže říkám, ta odpověď není jasná. Nevím, jak to dobře zadefinovat. Jak dobře zadefinovat pojem páka? Tak mám tu ještě jeden dotaz na to, ta odpověď jistě bude jednodušší, a sice jestli byste mohl porovnat kvalitu nebo úroveň Karlovy univerzity a univerzity, kde jste studoval v Americe. Tak co se týče matematiky, tak Karlova univerzita je já znám teorii pravděpodobnosti matematické statistiky, ale i obecně matematicko-fyzikální fakulta má špičkovou úroveň. Takže ta je naprosto srovnatelná. Teď já doufám, že, nebo takhle, jedna z věcí, které se trošku obávám, je, aby i ta nejlepší vzdělání u nás se nehoršilo, protože například z finančních důvodů lidé nejsou motivováni, mladí nejsou motivováni dělat vědu a tak dále. To je samozřejmě problém. Jo? Já bych v tomto kontextu bych chtěl říct, že to, že je pravda,
pravda, že já jsem skončil na finančních trzích, ale chtěl jsem původně mít, nebylo věnovat se vědecké práci a dokonce jsem tak váhal, jestli mám jít do praxe, že jsem jeden čas byl v Rakouské akademii věd a pořád jsem řešil, jestli se mám věnovat firmě na 100% nebo ne. Pak jsem teda došel k tomu, že ta firma je natolik zajímavá a ty prachy jsou tak motivující, že jsem teda šel do té praxe, ale to bylo na základě toho, že jsem viděl, že se to opravdu daří. Jo, kdyby ta firma nebyla úspěšná, tak já bych pravděpodobně nebo určitě chtěl bych být v akademii. Skvěle. Tak ještě bych prosil závěrečný dotaz. Tak tady pan kolega. Já jenom, jestli můžu, tak jak chráníte ten algoritmus, protože vlastně uváděl jste, že se jenom postupně vylepšuje jenom malý krůčky, takže vlastně k tomu celkovému algoritmu asi ty lidi, kteří na tom pracují, tak k němu musí mít přístup, aby věděli vlastně, jak ho vylepšit, tak jak vlastně těch 50 lidí nebo třeba 30 lidí na tom pracuje, jak zajistíte, že jeden z nich prostě nebude černá ovce, která ho vynese ven. No. To je dobrý dotaz. Chtěl bych upřesnit, že není to tak, to jsem možná nepřesně řekl, že jeden algoritmus. Jo? To obchodování se skládá, to je vlastně jakési portfolio ukazatelů, řekněme, jo, které tvoří to obchodování, přičemž ti experti, kteří tomu rozumí, těch matematiků není 30, těch je míň, a hlavně třeba každý má svoji část toho portfolia. Jo? Takže není nebo jeden čas třeba já jsem tak nějak měl globální přehled o všem, dneska už nemám a není to tak, že by jeden člověk mohl sebrat všechno. Čím nechci říct, kdyby samozřejmě nějakého našeho špičko analytika měla přetáhnout konkurence, tak by to mohla být obrovská ztráta. Samozřejmě máme smlouvy a tak dále. A zároveň ti lidé u nás jsou motivovaní a jsou příslušným způsobem motivovaní, takže není důvod si. A hlavně jsou čestní. Já věřím tomu, že ti lidé, kteří pro nás pracují, jsou čestní lidé. A ono se to dá poznat, když někdo by měl mít tendenci dělat podvody. Takže já mám plnou důvěru v naše klíčové zaměstnance. Takže já bych si dovolil poděkovat za skvělou přednášku a vynikající diskusi. Bylo nám opravdu ctí, že jsme vás mohli uvítat a jsme velmi rádi, že jste naši nabídku přijal a podělil se o zkušenosti s našimi studenty. Rádi vás teď ještě pozveme na lehké občerstvení a případně na další diskusi. Chtěl bych poděkovat všem, kteří nás sledovali po internetu, a chtěl bych všechny z vás pozvat na příští přednášku, která v Praze se koná příští středu od 18 hodin, ale u nás ve škole na ČVUT. Dáme ji na internet, takže i ti, kteří na nás koukají přes internet, se na to budou moci podívat. No a čekám, že se dostavíte v obdobném počtu. Takže děkuji a mějte se dobře. A prosím, tady malé občerstvení.